parády, kámo. Mega. Hej, ale ty zase Bartes nepřijel. No jako říkal, že je nemocný prostě, ne? To je, ne. Nevadí, hoda. Super borci. Konečně nový den. Co to je, kámo? Co je? Tam to není to asi není moc dobrý. Jdem se na to podívat. Nějaký divný. Kámo, ty nás už nedejchá. No, to tak mozek. Takhle špatně spadnou na krumpáč. Ale asi se s tím nenecháme zkazit výpravu, ne? Prostě. A jo, Jdeme to jdem. To je pravda. Tadíku. Co se stalo? Byl to omyl. Ne, nechte si zkazit výpravu. Jako mu se asi připletl nož ve sněhu. To je asi omyl. To je normální. To je blbec. On ti jede hřebíky. Neviděl někdo moji buchtu? Já jdu na záchod, jo? OK. Krev. Co k tomu dodat? Chudák Kristián. Myslíte si, že to byla nehoda? Neviděl jste někdo jodu? To jsou jodový kalhoty. Jsi našel jodu. Co mi říká, že tohle nebyla nehoda. Pánové, myslím si, že to nebyly nehody, ale vraždy. O můj bože, on má pravdu. Co budeme dělat? Je jediná možnost. Půjdeme do boje. Nenecháme si zkazit tuhle výpravu. Tak jdem. Co jsi to vzal? Na velikosti nezáleží. Tak jdem. Nikdo. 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 Stoj, ukaž se. Barťas? Já vám to vysvětlím, počkejte. Já jsem musel zabít Strejdu. Ona se všechny zabít. Podívejte se, zaprvé jak vypadá. Vypadá mu úplně normálně. Ne, on nás se všechny zabít v budoucnu. Co to je za kravinu? Ne. Ty všechny zabil a teď si z toho chceš vykroutit. Ne, je fakt... Neprojdeš, Janku. Mrtvej.
si nenechali zkazit výpravu. Tak stejně čau.